prsa. To jsi měl hodit. Ej, proč on běží furt dopředu? No to je veverka. Víš, on ničeho nedocílí. Trouba. Je to trouba. Už nikdy nepočuji, abych jsem tady na lavičku a čekal, až se to vybije. A vyrvalý vlasy. Oh. Taky políček. To užívají dětka. Pojď se schovat. Lucko, pojď se schovat. Plešatá koza. Koza je vyplešatila, no to se stane. Však jich máš dost ještě. Máš jich dost, ne? Máš jich ještě dost, to vůbec neřeš. Hej, když on nemá pásek, tak kam běží ten klasa? Ten klasa? Nemá. Pojďte zpátky! Nemá, jel. On se nebraje, pojďte! Ale on nemá pásek! On se nebraje a pojďte zpátky! Honzo, má pásek? Jo. Tomáš, klasa. Má. No, ani jsem neviděl. Má, ale schovaný ho tady, ani tady. Dívej, že to neviděl ani. Tak kde máš ten pásek? Jo, aha. Tam máš kutku, nevíš? Kajo, Majo, pojď! To máš za to! Ah, sorry! O, výborně, Jardo! O, dobrá! Jako se pere do posledního toho, ne? Dobrý, Tomáš! Stávej, prosím, nebudeš nemocný! Eliška, Eliška, to zase zvorala. Eliško, Eliško, nebuď smutná. To ti zpívá, co když nehraješ. Jsem běžela až do Eliška, Eliško, ty jsi jak jsi mokrá. Já, jak jsi mokrá. Sami. Sami. To byl Janeček, se kterým to hazel, jo? Jo. Luky, ty jsi zprál až do roztrhání těla. Valali po zemi. Já jsem se to přesvědčila. Pro mě, to se to má být. To mu se říká, aťka se tě vidím. Tak já jsem tam zastavila a už jsem to chtěla mezi. Neustupujte, jděte proti ní. Co mě oni dělají dozadu, co se trochu jako. Já jsem úplně uklíčkovala všichni. Proč jsem tak bavala? No. A pak mi to holky, ve výhledu stojíte. Dej se kdy vy dvě. Kde se ve výhledu stojíš. Jako na zemi, jo? Jardo! Jardo, snad se nechal. Tomáš, za to, že mě volali po zemi! To není ruce, Jardo! Ještě! Super! Počkej, ještě na druhý. Ještě druhou. Tak ještě musím druhou. Tak ještě musím druhou. Jo, já vím, že si chtěla pomoct srdce, a proto si mě nechala v tom. Ne, ale ne, jak se vám zůstat, když mě jen už drží a jenom mě taky drží. Jak se vám asi vypadá? Přesně, no a kdej tohle. Tak já jsem to všichni. Ne, ale on takhle on může přijít kamer, co mě drží. A ty mě všimlo, co lidi, já jsem se vyběhla do chlupa. Já jsem nevěděla, že oni to běželi, a běželi. A bylo jich? Ne, bylo jich 10. Ty, Ale máte s... Ne, to je jenom. Ale jsme tkaňčka, nevím. Jsem tu deka. Jsem tu deka, jsem tu vzala. Ba! Hej, ale my se nevím, že oni to uvědí.
No vidíš. Ale dobře, čekáš, že jste se mnou dostali. Hej, ty! Kdo tam ještě zde jsi? Všichni, ale Barča. A to je za Barča. Jo? Matěj a Barča. Tak Barča už ne. Já ji nechali stanout. A Matěj skončil. Barčo, ty jsi taky vedoucí, kašli na to už. Teď je tam jenom Barča. Barča jenom. Barča jako prase. Ne, asi už nepoběží. Mám zatra oběd? Jo. No, tak ne, no. To je dobrý, je dobrá. Ale to teď vlastně nevím. Aspoň než šeli? Nevím. Zavrejte kolo kolo mlínsky. Čekejte, jeden na jednoho v kroužku, to dobré. Jasně, že bych vždycky oni když... Počkej, ona ještě hra? Jo, protože ona to Honzovi jako první. No, Hany, co to bylo, Honzo? Co děláš? Tak ona tam ten černou vysí. Oni si nějak střídají, ne? Tak ona si poprvé vzepřeli. To máme prohrané, Honzo. To je Barča. Honzi, Honzi, bacha. Ježiš, jak to vyjde. Barčo, bojuj! Barčo, do toho! Barčo! Vendy! Ale je to dobrá. Vyber si, já nechci. Já to bych znovu. Ta hudba. Jo! Ale už nemůže. Jdeme jí pomoct, ne? Jasné! Ještě jednou. Dáme, čekaj, nabíháme. Jo, ona to říkala. Jdeme pomoct. Ona nechci pomoct. Dva kluky dá, pak ne. Terko! Tereska Schindlerová půjde si pro brýlky. Aha. Říká Petra, že je to. Učíš ho, učíš ho, Venda už si dole na zvonu.